Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou I, plný kruh a jsme u třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti řádky, tak jdeme na to. Záložka, bílá pastelka, připraveno. Tak, pustíme se do společného čtení. První řádek. Si. Mí. Lí. Pi. Sí. Li. Mi. A i hned druhý řádek. Po. Li. Mu. Sí. Le. Má. Si. Výborně. Dva řádky společně přečtené. Nyní přerušte video a natrénujte samostatně. Ještě se vraťte, budeme číst znovu společně. Děkuji. Poctivě jste přečetli ještě jednou cvičení, takže ještě jednou společně. Si, mí, lí, pi, sí, li, mi, po, li, mu, sí, le, má, si. Tak a interaktivní cvičení a nebojíme se rychlostí 3. Si. Mí. Lí. Pi. Sí. Li. Mi. Po. Li. Mu. Sí. Le. Má. Si. Výborně. Tak zvládnu to i tohle, stíhali jste, fajn. Takže důkladně připravené cvičení, které nyní ještě někomu určitě přečtěte.